slavnostní plavbou dnes na Lipně vyvrcholilo mistrovství republiky v jachtingu a bylo co slavit. Od založení jedné z nejstarších sportovních organizací u nás, Českého jachtklubu, totiž letos uplynulo 130 let. Během slavnostní plavby lodí všech tříd bylo téměř bez větří. Jelo se pro zábavu a proto se jachtaři mohli do cíle dostat jakkoliv. Regata zakončila oslavy výjimečného jubilea českého jachtingu. Podobnou akci už předseda svazu Radim Vašík na Lipně zažil, když závodil v malé lodní třídě kadet. Tady na Lipně taky byla velká akce výročí 100 let jachtingu. Myslím si, že podobná akce jako to, v té době mi bylo 10 roků a nepamatuju to tolik. I přestože Česko nemá moře, najde se tu mnoho mladých a talentovaných jachtařů. Olympijskou třídu IQ Foil mezi ženami na regatě ovládla letošní mistryně Evropy do 19 let Kristýna Piňosová. Absolutním vítězem kategorie se stal David Drda. Oba aktuálně usilují o účast na hrách pod 5 kruhy. Určitě by to znamenalo pro mě obrovský úspěch, ale prostě já jsem ještě dost mladá a uvidím, jak to půjde. Bych se rád dostal na olympijské hry, ať už to budou hry v Paříži, anebo spíš pravděpodobně v roce 2028 v Los Angeles. Doufám, že se to povede. Nedělní